jsem vždycky chtěla se prostě starat o miminka, o velký děti. Prostě je to moje povolání. Je to prostě mě daný. Je mi to souzený. Všichni, co tady zůstáváme, tak to děláme ze srdce. A když oslovím tady nějakou sestřičku, potřebujete přes čas, nebo potřebuju přes čas, oni vždycky přijdou. Co prožíváme my jako sestřičky, bojíme se o ně stejně jako ty maminky. Jsme rádi s těma maminkama, že ty dětičky jsou takový, jaký jsou. Emoce. To tady teda stříká ze všech směrů. No, poprvé jsem tomu nechtěla věřit. Ale když jsem si to potom uvědomila, tak nic, tak tam jsou tři, no. Ten strach, jak to bude dál a to, ale zároveň jako jsem se jí těšila. Všechno to jsou tady sestřičky. A nejenom sestřičky samozřejmě, ale i ty doktoři, který tady zůstávají. Nemůžu říct, že je to pro mě práce. Je to pro mě radost, je to moje poslání a můžu říct, že taky je to moje srdeční záležitost, kdybych se pro všechny děti rozdala, i pro ty rodiče. Není to jenom to, že přijdu do práce, odpracuju si svých pár hodin a zase jdu pryč. Je naprosto normální, že lidé, kteří z práce odejdou, tak si ještě večer volají, jak se ty děti mají, jak vypadá večer. Hned ráno se zajímáme o to, jak vypadala noc. Ta zodpovědnost je obrovská, je velká. Nicméně máme tady velmi šikovný personál, co se týče jak lékařů, tak sestřiček. První dny sestřičky chodily usmíté, takže ta psychika to šlo poznat, jakože mě to hodně pomohlo. Potom na IPSE taky perfektní, všichni usmátí, takže mě ani nenapadlo, že by to mělo dopadnout špatně. Myslím si, že tato práce sama o sobě předurčuje možná trošinku charakter lidí, kteří tady pracují. Jsou to velmi empatičtí, komunikativní lidé. My se scházíme i mimo práci. Řada z nás jsou skutečně kamarádi i celoživotní, nejenom pracovní kolegové. Základní potřeba všech miminek od početí vlastně je jistota a bezpečí od maminky, nic jiného, takže z toho vyplývá to, jak ty mamky strašně brzo zapojujeme do té péče. Samozřejmě i to ošetřovatelství je velmi ovlivněno dneska vědou a novými technologiemi, ale právě strašně důležité nezapomenout na to, že musíme pracovat především vlastně s tou lidskou bytostí, s tím děťátkem, s jeho rodičem, protože je to to nejlepší pro ty děti, co můžeme udělat. Když je maminka v pohodě, tak je v pohodě i miminko. Potom je na těch dětech strašně znát, že tohle je přesně to, co ty miminka potřebují a díky čemu už vlastně dozrávají i o několik týdnů dřív, když to tak řeknu. Hned na to oddělení po operační právě za mnou přišla sestřička tady z dětského oddělení, říct mi, jak na tom děti jsou, a i laktační poradkyně, která hned vlastně se snažila, i když jsem nemohla kojit, tak vlastně podpořit tu laktaci, tak ona právě mi taky nosila informace o dětech, když jsem ještě nebyla schopná se za nimi jít podívat. Ta jejich práce vlastně nebyla jenom o tom rozkojit mě, ale vlastně i psychicky mě dostat do té pohody, která vlastně pro to všechno je důležitá. Takže mě hodně uklidnily právě ty zprávy, které jsem o dětech dostávala, i když jsem je neviděla. Nedávno to rodila maminka, která byla naše pacientka před 25 lety. Kromě jizvičky na krku po zavedení tracheostomické kanily byla naprosto v pořádku, příjemná, veselá dívka. A my taky ale víme, že když začala chodit do školy, že děvče, těžce nedonošené, ze kterou jsme se mnozí z nás už tiše loučili, protože jsme si řekli, že z toho už nemůže se nějak lidově řečeno vymotat, tak ona byla jedničkářka ve škole. Tak potom odhadujte,